Ve volbách do Evropského parlamentu 24. a 25. května voliči rozhodnou, jestli chtějí moderní, otevřenou a digitálně propojenou Evropu nebo byrokratický kolos v rukou populistů a extremistických stran. Proč tedy Evropa potřebuje piráty? Protože budeme bránit mír v Evropě a jednotný evropský trh. Postavíme se narůstající síle populistů a extremistů. Prioritou je pro nás společná obranná politika a opatření proti kybernetickým útokům. Zaměříme se na boj proti daňovým rájům. Pokud firma v dané zemi podniká, musí tam i danit. Chceme tak pro Česko získat více peněz a ty investovat do infrastruktury. Podpoříme zastropování dotací pro agrokorporace. Místo agrokoncernů podpoříme menší zemědělce se šetrným přístupem ke krajině a zvířatům. Chceme jasná a přehledná pravidla pro dotace. Prosadíme změny, díky nimž se budou občané moci vyjádřit k návrhům online. Budeme zveřejňovat veškeré informace o naší práci v Evropské unii, stejně jako to děláme v případě pirátských poslanců v Poslanecké sněmovně. Chceme skutečně férovou Evropu. Potraviny prodávané v Česku musí být stejně kvalitní jako ve zbytku Evropy. Chceme rovné příležitosti pro ženy a muže. Přijďte 24. a 25. května k eurovolbám a volte Piráty. Děkujeme.